No a čertice, co tady vlastně děláš? Ty jsi přišla pro Fialu nebo pro Babiše, nebo jsi přišla pro pana prezidenta Zemana, který příští rok březnu mu končí funkční mandát? Bleh, ble, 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 to nevím, já jsem si přišla pro Fialu, ale nevím, kde je. Bleh, ble, ble, ble. prosám mě Lucifer. A kdo je ten Lucifer? No Lucifer je generál Pavel, ten mě jsem poslal, aby ho zastavila kandidaturu pana Babiše, abych odstranila vládu Petra Fialy. A vůbec nevím proč, ale vůbec mě jsem poslal. Jo, tak takhle to je, tak to je dobře, paní Čertice. To je dobře, ale já se si zeptat, co bude se sociálními zařízeními a nemocnicemi. Co bude, jak zateplíme naše seniory, naše klienty, jak je zateplíme. Eh, eh, he, to je jednoduchý, víc. To je naprosto jednoduché. Heleď, podívej se. Musíme zastupovat ceny energií. Tím pomůžeme jako první a potom dát e, dětem nebo rodinám e, peníze jak, nebo samoživitelkám. Já už nevím, jak to dělá ta vláda. Ale hlavně zastavit ty fialové signály a babišovu kampaň. O, oh, o oh, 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 čertice, ty dokonce umíš i kouzlit, ty myslíš na naše občany, ty nemyslíš jako naše vláda na Ukrajince, ale ty, ty, ty nejsi jako vláda, že myslí jenom na Ukrajince, ty myslíš i na nás, na Čechy, takže tímhle tím budeme topit v sociálních zařízeních, domově seniorů, ve školách, všude, ble, ble, ble ano. Jo, tak to je super, paní Čertice. A já si k tomu vlezu a... Nebo to pošlu do těch sociálních zařízení. Eh, to je dobrý nápad. To je super. Takže zatopíme v kotli a budete mít v Česku teplo. V celém Česku, neboli v Evropě, hodím tam brambory a jdeme to uvařit ukuchtit. Ble, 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 Už to kuchtím, už to vařím. A jdeme si zaspívat jako jednu písničku. Já to nechci, ten hnus. Fuj, to chudne jak babišova, eh, babišovo cukroví. Eh, fuj, ten čertice. Eh, ahoj, Františku. Co se tady stalo? Proč je tady ten kotel? No nevíš, Lucko, tady byla totiž paní Čertice. A ta paní Čertice pomáhá nám, protože vláda málo pomáhá a pomalu pomáhá a pozdě zastupovala ceny energií, takže proto nám tohleto tady poslala z pekla. Aha! Hmm. Ježíš, zase reklama, omlouvám se. Tak, co budem dělat teď, Lucko? Co to je? To jsou ledy? To jsou ledy? Ne, Františku, to jsou bobky Andreje Babiše. Fuj, bobky Andreje Babiše. Ne, nebo to jsou bobky Petra Fialy? Nevím, ale myslím si, že to by mohlo být bobky Petra Fialy, premiéra Petra Fialy. A nebo, nebo to je, nebo to je angličtina Aleny Schillerové? Přesně tak, tady se budem učit Alenu Schillerovou angličtinu a hnedka to vydá na svůj Twitter, a hnedka to vydá na svůj Instagram. Vidíte to? Je yeah, to je skvělý, co Františko? Jo to je skvělý. Okamžitě Alena Šlerová vyfotit. Šup to pousnu na Instagram a na Twitter. To je celá Alena Šilerová. Že ano? Jo, přesně tak. To je celá Alena Šilerová. No to je úžasný. A teď minister financí je zbyněk stadura. To je super, viď? Takže teď tu práci bude dělat zbyněk stadura. Ahoj. Du, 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 du. Vidíte, jak to dopadlo? Nakonec nás svět zachrání pohádkový bytosti. Ahoj!